No ale vlastně odmala teda herec, že jo, ale přitom na školu, na DAMU, že jo, si dělal zkoušky a tam tě nevzali. Já jsem nedělal zkoušky, abych je udělal, protože já měl problém, tatínek nechtěl, abych studoval, že mě nemůže podporovat. Aha. Takže v podstatě ty moje zkoušky nemohly dobře projít, protože jsem na ně nebyl připravený. Aha. Opravdu. Lexa Posler, tatínek Simony, mě na to připravoval a takže když mě třeba dal Chlestakova, tak mě neřekl, že je opilej, přitom on mi vybral jenom ten monolog, já to celý ani nečet. Ano, já nevěděl, o čem to je, že jo? Takže to nešlo vyhrát. Ale takže já jsem vlastně jsem se učil potom za pochodu a za praxi. Pochodu do dneška. A do dneška. No ale tak kolik let dneska v Národním divadle? 37 a 55. sezonu u profesionálního divadla. Pane, jo. Takový to, když přijdou mladí avantgardní režiséři, to bývá někdy problém pro zkušený herce, protože oni k tomu jsou takový skeptický, protože už si ty svoje avantgardy párkrát odžili. No, já to mám zvláštní, já jsem za normalizace, za totality, jsem byl pozván na ministerstvo zahraničních věcí na besedu pro mladé nastupující diplomaty, SSM nebo takhle něco. A tak já přišel a jedna mladá pěkná Slovenka se mě zeptala, já to řeknu česky, myslíte si, pane Postránecký, že budete rovnocenou náhradou za vaše vynikající herce Zdeňka Štěpánka, Karla Hegera, Jana Pivce, pana Smolíka, Nedbala. A mě napadla taková úžasná věc, že jsem řekl, prosím vás, mohli by zvednout ruku všichni, kdo jsou ze Slovenska tady. Mm-hmm. To byl ministrem zahraničních věcí, byl Chňoupek, Slovák, jo. Takže těch Slováků tam bylo víc, tak se zvedl les rukou. Já jsem říkal, Češi nemusí zdvihat, ale jenom já jsem to chtěl proto, že ti, co zvedli ruku, jsou na tom líp, než ti, co ji nezvedli. Protože vyrostli v nějakých podmínkách, v nějakých okolnostech a teď, aniž si to uvědomují, vlastně denně nepřetržitě konfrontují to, jak se jim věci jevily, dokud byli doma, s tím, jak se jim jeví teď v nových podmínkách. Zatímco ti, co sedí pořád na zadku, s těmi se neděje nic. A teď si představte, že všichni jmenovaní, o kterých jste tady mluvila, jezdili pravidelně za první republiky do Vídně, do Berlína, do Paříže. Měli takzvané kolektivní byty, to znamená, že se skládali na nájem těch bytů. A vlastně tu Evropu měli proježděnou skrz naskrz, co koho zajímalo, proto si dojel. Takže ode mě ani nemůžete chtít, abych byl stejně dobrý jako oni, protože mě tohle chybí. Já sedím doma. Já jsem byl v Bulharsku na svatební cestě nejdál. No ale tak je pravda, že ono nakonec možná větší díru v hereckých generacích udělal konec totality, než samotná totalita. No ale proto to říkám, že dneska v podstatě mě se docela slušně adaptuju se docela slušně do těchto těch nově příchozích mladých lidí, protože vím, že to, co mají navíc proti mě, a to určitě mají, jednak jazykové znalosti, jednak ten pohyb po světě, že v podstatě jsou na tom lépe než já a já jenom koukám, jak se to projevuje na té jejich práci a když je tam něco zajímavé, tak se to pokouším taky chytit. No, tak jde to, není toho za stolik. Není toho tolik, že jo. No ne, tak ona ta profese má svoje, to, co je na tom jevišti, to je potom zcela specifický bez ohledu na to, kde člověk po světě jezdil, že jo. Ano, no, ale to se netýká jenom toho, že byste někde něco od někoho obsali nebo tak, to se týká prostě vašeho přístupu k životu, ke všemu, co řešíme, že jo. Když má člověk rozhled, tak je tolerantnější, bere v potaz víc úhlů pohledu a tak. No ale dneska, když se zkouší divadlo, tak Národní divadlo prochází a vždycky se to bouřlivě prožívá, že jo, když se tam mění vedení a šéfové a tak dále. Ale tak teďko je stabilizovaný Národní divadlo. Je tam
nový ředitel činohry, že jo? Nebo šéf režisér. No tak oni měli teď, před týdnem měli, nebo v pátek měli první premiéru letošní sezony, že jo? Já ji neviděl, takže těžko můžu posuzovat. Jo, no a tak podle jedný se to taky ani pak nepoznám. Ale teď zkouším s režisérem Páclem Modrého ptáka a musím se, raduju se velice, protože to je znamenitý režisér, ohromný člověk. A teď jdu rovnou teda z generálky a tak jsem tak jako říkal, že Macháček Mirek, to byl hodně maximalistický režisér, ten mi řekl, má to 1000 chyb, ale bude se to líbit. No ne, ale tak to samozřejmě Bulvár to neví, ale ty seš naopak taky takový maximalistický herec, že jo, který má rád disciplínu, čas, všechno, že jo? Ono to vždycky šetří čas právě. No, ale vždycky jsi to měl všude asi čas a řádně a naskoušeno a text, tak to herci o tobě vědí, kolegové, jenom do Bulváru se to nedoneslo zřejmě, ale tak má to pořád cenu? Jo, má. Nesižuju si. No ne, ale myslím, z hlediska toho herectví, že pak jako při určitých avantgardních pojetích už ten text nehraje takovou roli. Člověk se stává nositelem nějakého výtvarného objektu třeba. Však přijde herec a něco nese a důležitý je, co nese, ne kdo to nese. Rozumím, ale to v Národním tak nehrozí, ne? Ale tak já můžu posuzovat zatím podle téhleté první práce a jsem nadšenej, takže to je všechno. A co bys tak chtěl hrát? Já bych chtěl hrát takový menší role, který spíš jako přemýšlí, než mluví. Jo? No ale... ty jsi taky... Ale mám smůlu, protože mám ty nejvíc ukecen. No a ty jsi taky režíroval, tak že bys tam režíroval v Národním? Není to vyloučeno, protože kdo ví, co se může všechno stát, že jo? No tak máš něco připravený, jo? Mám, ale o tom nechci mluvit, protože ne, já jsem pověrčivý. Jo, že by se to zakřiklo? No, anebo by to někdo vyfouk. Jo. No a jak se třeba díváš, máme tady takovou zvláštní tu dubbingovou válku, že jo, já nevím, 130 nebo 180 herců těch, co bojovalo proti tomu, tak ty teď nedabujou, jak se na to díváš? No dívám se na to tak, že se bohužel našlo 180 neherců, kteří to dělají, no. No ale že to zůstalo v tomhle bodě. Že se to jako... S tím se nedá nic dělat, ne? To je důvod, proč já jsem po 7 letech vlastně si připravil svého nástupce, protože těžko se dá hájit, dají se těžko hájit zájmy lidí, kteří jsou ochotně dělat ty zadarmo. Hmm. Možná někteří za to dokonce i platí. Jo, za to, že můžou dabovat? Ano. Opravdu? No, já nevím. Ale že to je možný. Je to možný. No ne, ale tak říkal jsem si, že to vlastně nikdo nemůže vyřešit jiný než herci, že jo? Nebo ty dubbingoví herci teda. No tak já myslím, že by to vyřešila legislativa, kdybychom jako lékaři směli tohleto povolání vykonávat jenom ti, co mají kvalifikaci, mají tu způsobilost. Ano, jo, tomu, že by se na to dělala nějaká zkouška nebo co? No tak ono to všude na světě to funguje, všude ve vyspělých státech to funguje velice jednoduše. Mm. Prostě když si tě chtějí obsadit, musíš vstoupit do té organizace. No, to je pravda. A když vstoupíš do té organizace, musíš respektovat její pravidla. Její pravidla. Ano, to tak je. Tak... No tak to my máme tu organizaci, to je herecká asociace. No jo, ale ona nemá tu schopnost, že oni nesmí zaměstnat nikoho jiného. Mm. Jo, tak v tomhle ohledu ta legislativa. Ano. No tak to asi ano, tak se do toho pustíme, ne? Puste se do toho, kluci. No ne, tak ono, to si musí vybojovat herci, nikdo jiný. Ale je pravda, ať to dělají mladší. Tak, v Anglii to udělali tak, že Laurence Olivier a Sir John Gielgud řekli, my s těma, co nejsou členy Equity, nebudeme spolupracovat. No a nestalo se, že by nějaký produkční řekl, a víte co, my se na vás vykvajznem a nebudeme obsazovat vás. Vememe si ty levné herce. To v Anglii nikdo neudělal, u nás jo. No jo, no tak je to ještě kus cesty, to se musíme naučit zřejmě, že? No a ty sám nepěstuješ víno? Pěstuju, mám, podařilo se mi zasadit v nevybetonované části naší zimní zahrady dvě hlavy. Mm-hmm. A celý jsem to pak zastavil zimní zahradou, takže mě v bytě roste víno. Jo. Ano. A krásně rodí. A... No ale tak počkej, ale ty teď bydlíš v Říčanech teda. Ano. Tak ty jsi se odstěhoval z toho pražského Čurbesu. Je mi tam krásně. Jo.
No, od tamtud do Prahy se jezdí asi hodinu teďko taky už. No, i dvě. I dvě, že jo. Já vím, že mě kamarád jeden říkal, že on dřív jezdil po polích, ale teď, že po polích tam jich jezdí stovky, protože všichni ty cesty objevili a mezi tím ty pole zastavěli některý. Takže ono zas takovej, jak si... Ale pořád se to vyplatí. Jo? Hmm. A ty to máš rád, že jsi jaksi trošku z toho ruchu? Ano, mám to rád, když ráno vstanu a vyjdu si na dvoreček a zjistím si počasí. To už já poznám, který části dvorečku jsou vlhký. Jo. Jo? Tak tam se drží vlhkost. To se já... podívám na mobil a vidím, jak je. To já se podívám až pak, abych to zkontroloval. Já se podívám, ježišmarja, ale blbý je, že já se podívám, položím to, zvednu tomu, se to změní, to byl včerejšek někdy, takže. Ale, no ne, že už to není tak aglomerace venkovská, jak by se mohlo zdát, ale je to taková příměstská. A s tou komplikací... jsem přímo na hranicích, takže já mám venkovský daně a městský autobus. Je to výhodné. Je to výhodné. Ale... Když jsem byla na takom turnej evropské poezie v Maribore, lebo vlastně, aha, to se ještě k tomu, možno k tomu dostaneme. Že... To už jsme se k tomu dostali, když možno o tom vlastně, hej. Na když jste byla na turnaji, to mě zaujalo, že jste řekla... No já jsem se přihlásila do také soutěže básně. Aha. Pod dvojitým pseudonymom, kterou jsem vyhrala, lebo jsem chcela naštvať porotu, která tam byla, lebo to byli takí moji největší traja kritici, kteří pindali na ty básně, které jsem písala dovtedy. No a potom jsem teda tu soutěž vyhrala a postupila jsem na také nějaké finále do Mariboru, kde jsem sice nevyhrala nič, ale už se konečně přiblížím k té pointě, že aj Slovinci tvrdili, že to je ako keby to bolo o nich. Ano. Čiže je možné, že sa tam viacerí nájdeme. No tam je tá podobnosť tých zemí, co majú podobnú minulosť, tak majú niektorí podobné návyky. Ale... No a vlastne moja mama začala v tom čase cvičiť s takou trénerkou, ktorá si tiež týmto prešla, že bola tlstejšia. A tak, a ona proste, moja mamina brutálne schudla vtedy, tak mi povedala, že nechceš začať cvičiť aj ty, lebo videla, že mám z toho depku a tak. Tak som sa naštvala, povedala som si, že no veď počkaj, ja ti dám. Tak jsem schudla, no. Tak to by si mohl otevřít nějaký salon na dietu. Já jsem se mu už i poděkovala, já jsem ho mala jako hostě v relácii. Jo. A kde zdravím tě. Stačila a... jeho jedna věta a 20 kilo štodolů? A pak jsem mu to povedala, že děkujem, lebo jinak by som ještě stále byla tlustá. No ne, ale já myslím, že to je ten problém trošku, že nesplňujete ty vizuální kritéria básnířky, že jo? Měla byste vypadat jako trošku jinak. Undergroundovější. No, a tak ty básníci dávají často najevo, že oni tím povrchním pozlátkem jaksi se nenechají ošálit, protože se věnují jaksi hloubce ducha, tak, což je taky správný, ale vy na ně můžete působit jako taková ještě blondýna, že jo? Čo se dá robiť? No ne, tak to může budit u nich určitý vášně. Ale víte čo, já nechodím takto například stále, víte, já jsem vždy strapatá, nenamalovaná, takže jo, to nie je až také, že... Mírníte to. Hej. Mírníte to. No a na druhou stranu, vy jste pracovala a pracujete pořád v rádiu, ve zpravodajství. V zpravodajství už nepracujem, tam jsem robila 9 rokov, ale teraz tam už mám len tu relaci, tu nedělu. No ale je to zajímavé, že jste dělala ve zpravodajství a když jste měla volno, tak jste si psala básničky? Mhm, ale ty jsem písala vlastně, alebo začala písať ještě oveľa skôr. Asi tak 15, alebo keď je prostě, že ta prvá láska, nevíte to a... No to se má, no. No a někomu to zostane prostě. A vlastně přitom zatím zůstávám, takže se nehrabím do žádných kampaní. No iba dobře, ale děláte, dáváte tiskové zprávy teda, vyjadřujete se k nějakým problematikám. No u nás to funguje tak, že my máme kampaniera. To znamená, že to je člověk, který je naozaj ten odborník. Já jsem tam len nějaká pipka, která zprostředkuje ten kontakt vlastně mezi odborníkom a novinármi a zároveň musím upravovat ty tlačové zprávy tak, aby to tých novinárov zaujalo. A potom vlastně, když ten kampaniér nemůže, tak vtedy ho občas zaskočím. Čili ale ten obsah určuje ten kampaniér teda a vy to jenom formulujete a umisťujete pak do těchto... Ano, a ještě stylisticky upravujem text a starám se o sociální sieť a tak, o web. No a už se vám nestalo, že jste nesouhlasila s tím obsahem? Myslíte, ako to teraz myslíte? No já právě, že jim to velmi často prepisuje. No ne, ale že... Tak, no ne, tak já nevím, samozřejmě... Je, že myslíte například, já nevím, že se mi nepačilo, čo ta tlačová zpráva hovorí? No, ten, nebo ten názor, nebo ten postoj třeba, no. Tak tomu se vám to nemůže moc nelíbit, když pro ně pracujete, ale že jste si tak třeba no, řekla... No, já bych nemohla zase úplně robiť pro někoho, kdo by, s kým by som totálně... Nesouhlasila. Že mala problém, lebo to by se asi moje rána začínaly, takže by som sa musela vygrcať do kybla. A potom něco začít rozprávat za toho člověka, máte ale to by ty metafory nešlo. Takový nebásnický úplně. Ano, o to se snažím. Vy si tak odpočíváte od poezie, když takhle. Ale, no dobře, ale
Takže souhlasím vlastně s tím, co se tam píše, no? Vlastně. No a tak Greenpeace jsou mezinárodní organizace, že jo? A vy jste ta mluvčí slovenský pobočky. Ano, jako. Tak. Já jsem začala teraz kupovat ekologicky pestovanou zeleninu a ovoci. Já vím, to se na to dá takový štítek, Bůh ví, jak to je předtím. Teraz jsme to testovali a vůbec to není pravda. Jo, a na čem jste to testovali? Akože na čom? Robili jsme vzorky jablk. Jablek. Které jsme zasílali do laboratoria. No. A oni to tam máte nejako... tam někoho v laboratořích? Já ani nevím, kde to bylo. Někde asi no to utajilo, Greenpeace má svoje laboratoře, ne? Má i svoje, no, ale tam jsou těž odborníci, kteří by se nezdiskreditovali, tím, že by to tam nějak... No a vy jste porovnávali, jaký jabka s jakýma jabkama? Jestli to nebyly jabka s ruškama, no, my jsme... Neboli. My jsme se... My jsme tam přišli na celkom velký průser, protože my jsme chceli testovat slovenské jablka v slovenských obchodoch. Aha. A to byl právě ten problém, protože velmi veľa slovenských jablok jsme tam nenašli. Není moc slovenských jablek, no? No, oni ani český jablka moc nejsou. No to je právě ten problém, na který se snažíme poukazovat, že bychom mali pestovat lokálně. No oni se pěstují lokálně a nikdo to nezbírá. Ale zbírá. Dokonce se například na Slovensku aj asi většina jablok vyváže do zahraničí a slovenských. Jo. No ale tak co jste zjistili na těch testech? No zjistili jsme, že tam byl mix pesticidů, vlastně taký koktejl těch chemických látok, které se u nás skúmajú jednotlivo, čiže ta hranice se skúma jednotlivo. Či je v poriadku, či neprekročí nejaké ano, číslo. Tú normu. Ale neskúma sa to vlastne, ako môžu napríklad 5 rôznych druhov pesticídov navzájom pôsobiť. Čiže prišli sme na to, že v niektorých jablkách bolo ich dokonca až 5-6, v niektorých boli po 2, po 3. Tak to... Jako druhy tých pesticídov. Tak. No, tak je to pestrejší chuť pak taková. No a... Tam práve žiadna chuť nie je väčšina. Ja som napríklad bývala na internete počas vysokej školy a mala som dve spolubývajúce, ktoré triedili úplne všetko. Áno. Aj tie zdravím, Rozalia s Borkou. A to bolo dosť šialené, lebo to bola malá izba. A teraz vy ste napríklad otvorili nejakú skrinku, vypadli na vás plechovky. Áno. Otvorili ste šuflík od vlastného stola, povyskakovali na vás igelitové sáčky. A bioodpad sme mali v takom ďalšom sáčku zavesený na radiatore. Jo, takhle, aby vznikala rovnou biomasa asi právě. Takže ten bioodpad jo, takže nemáte, až tak úplně nie som v tom, že nemusíte to takhle úplně doma mít. Ale plast tak se snažíme. Aj moja mama separuje. Jo, ale víte, co mě tak napadá, když tady si tak s váma povídám. Mirko, tak když se doma na partnera naštvete, to asi vy si to umíte s ním jaksi slovně vypořádat pěkně, ne? My se právě ani nehádáme velmi. No když náhodou, tak vy asi dovedete docela od rány promluvit, ne? Iba keď... Když si to zaslouží jinak. Někdy, keď si vypijem nějaké víno, tak... Jo, takhle vy malinko zhrubnete, když se napijete. Václave. Rytíř vína by tady měl práci, protože... Mirko... Ta slovenská vína ještě nemají tu kvalitu moravský. To je pravda. No, ale tak na vás alkohol působí trošku tak jako... Podle mě na většinu žijen asi, no. Na většinu žen, myslíte? No, no, myslím, že ne na většinu, ale no, vy tak jako mě. Trošku zhrubnete teda. No, tak hej, občas. Jo, jo. Keď mi uletí dekel. A, ale veď vám pravím, že se velmi nehádáme, takže to je v pohodě. Dobře, jenom tak orientačně, a kolik toho vína jako potřebujete? 2 deci, 4 deci, 6 deci? Na čo ale? Na to, abyste malinko zhrubla. Já nechcem většinou hrubnout, ale například teraz, keď byly v pětok ty hrozné útoky, tak to jsme stěhali flašu. No tak to chápu, ale když nejsou takovýhle výjimečný situace. Cože, nevím, 2 deci vína, pohoda. Ale já ale nie na zhrubnutí. Ne, já myslím na to zhrubnutí. Vypít veľa, no. No a když píšete básničky, taky si dáte předtím víno? Ne. Ne, to vůbec to, lebo zkušala jsem to aj tak, ještě za mladších čas jsem si myslela, že správný básník musí pít a být bohem a tak. Lenže akože zkusila jsem to a potom jsem si ráno ty básně prečítala a byly to úplně šitý. Ono vlastně se zabývá devíti takovými základními oblastmi života, které se snaží držet v rovnováze. Já to vím taky, protože já znám pár lidí, kteří právě podle feng shui si dělají postel a okno, kde mají ležet, jestli od severu k jihu a takový. A zaslech jsem o tom, ale já tomu tak nerozumím. Ale ty lidi, co tím byli takhle zasažený, tak hrozně na to lpěli, že je to důležitý.
Důležitý, je to příjemný, ten život, když si ho dostanete do rovnováhy, tak vlastně tak nic nevykolejí, že je to jakoby ten život daleko příjemný. Dobře, a vy jste říkal, že samotný učení je teda 9 takových, jste říkal? Je tam 9 takových oblastí, které se snažíte mít v životě v rovnováze. Tam může vyjmenovat. Může, že bychom to prošli stručně, teda to první oblastí. Tou první oblastí je člověk, který by měl poznat sám sebe, to jste třeba vy, tohle. Tohle jsem já, děkuju pěkně, aha. Takže člověk by měl nejdřív vědět... Proč je tam ta komunistická hvězda? To je hvězda, to je životní hvězda, to není komunistická aha, hvězda. Aha, tak děkuju to je pěkně, moje životní hvězda je komunistická. Ale zajímavý je, že komunistická hvězda není komunistická hvězda, ale je to pentagram. Ano, to máte pravdu. Takže tam... A byl by se tak hodně, jenom je to malinko vysvětlo, nevypadá to dobře, samý mínus. Jediný plus je opice a tady jsou komouši, je to divný, no. Sorry, ale nejsem nadšený, no. Když si vezmete, že to začalo v Číně, tak tam ta hvězda být musí. Ne, to máte pravdu. A jenom tak stručně, že bychom to... Ty mínusy, to jsou takzvané jinové energie, to jsou pasivní energie, klidové energie, to znamená... Čili oheň mínus, země mínus, voda mínus, kov mínus. Plus a pak je jenom... yang, to je aktivní energie. To znamená... Plus je aktivní. A proč mám kov plus i mínus? Protože každá... Jo, v hadovi mám mínus, v opici ano. Mám plus, dykobraz nic. Jiný zvířata tam nemáte? No, vy tam máte ještě jedno, ale bohužel neznám hodinu vašeho narození, takže tam ještě jedno zvíře chybí. Aha. Kdy jste se narodil, víte to? V kolik to nevím hodin? Přesně. No. A co by to mohlo být za zvíře? V kterou hodinu je který? Je 12 těch zvířat. Takže no, že bych si vybral něco snesitelného. No. Máme vyjmenovat těch 12? Ne, tak pojďte, tohleto zhruba. No a těch, ty barvičky, země, oheň, voda, kov, to jsou vlastně elementy, to znamená, ty určují vaše talenty, na co máte talent v životě, na co talent nemáte, určuje to vaše silné a slabé stránky. Čím byste tohle se, to teďko? Čím byste se měl v životě zabývat, čím byste se neměl v životě zabývat, co pozdě, vám bude. Trošku později, ale co by z toho vycházelo? Víceméně z toho vychází, že tahleta show je vám téměř šitá na míru. A jak jste na to přišel z tohleto? No, protože ty energie, které tam máte z hlediska těch elementů, tak ukazují, že jste víceméně člověk, který má široký záběr, to znamená, můžete téměř v životě dělat. A jak jste na tohle z tohle přišel? Z datumu narození. Aha, no ale tady z toho, že tam je samý mínusy a vy říkáte široký záběr. No, to určuje ten záběr, určují ty prvky a vy tam máte z 5, tam máte 4. Čili to nemusím brát jako mínus. Mínus je člověk, který je empatický, dokáže vnímat energie ostatních. Aha, a co je teda plus? A plus je zase energie, že dokážete ze sebe tu energii aktivně vydávat. To znamená, může být proaktivní. Čili všechno, co tady naberu, tudy jde ven. I tak se to dá říct. Ano, jako v opice to pouštím ven. No a teď... No, ale je to tak. Je to čili tak. Je to pro mě jako dělaný, protože taková opička tady. No, opička se ráda ukazuje, prezentuje. Ráda se ukazuje a už to jo, z vás takový, leze pěkně. Takový, no. takový showman je to trošku. Jo, já věděl, že tam chytrej, nic takže... hezkého nebude. No a tohle ty čísla jsou nějaký... To je těch 9 oblastí života. Já kdybych to dal do sportky, nic se neděje. No možná vám to něco přinese, ale není to. Nevěřím tomu. No. No a tak, aby jsme se nevěnovali furt mě. Tak těch 9 oblastí. Ta první je poznání sebe sama. Dobrý. To je zná ty vaše talenty, ty silné stránky. Na základě těch silných stránek byste si měl vybrat správnou životní cestu neboli kariéru. To znamená, čemu byste se měl věnovat. K té životní kariéře si máte vybrat správného partnera, který vás bude na té cestě doprovázet. Tam bych chtěl trošku poradit. Co by mě tam feng shui jako mohlo? Jak by mě pomohlo? No, vy budete potřebovat partnera, který já budu bude... potřebovat ještě, jo? No, pro svůj budu životní se zavolat domů dneska. Jo, no, budete potřebovat celý život. Byl tady takový pána, já potřebuji změnu, Ivanko, no. Ne, ne, to jsem neřekl. Změnu jsem neřekl. Já neznám astroty vaší ženy, ale tak, jak ji znám, tak si myslím, že vám docela vyhovuje. Tomu vašemu astroty. Takže jste si vybral pravděpodobně správně. Pojďme dál. Takže máte toho partnera na celý život, s tím partnerem založíte rodinu, takže další oblastí je rodina. Rodina se má rozrůstat, přinášet bohatství, takže bohatství sem patří, životní bohatství. A v tom všem mě feng shui může jako pomoct. Ano. Promiňte, bohatství? Bohatý život, není to bohatství, bohatý jako život, peníze. Jo, jako takhle, taky, když ano, peníze jo, tam jo, patří jo. Taky. Bez prachu, ale duchovně bohatý. Ne, duchovně, tam je i materiální bohatství. Jo, je dobře tam. Se najíst, napít, no, no, zážitky no, životní. No, štěstíčko. No, no. Štěstíčko je až ta poslední oblast, ke kterému právě díky těm oblastem máte dojít. A poslední je štěstí. Uh-huh. Vlastně z toho souhrnu těch 9. Vyplyne štěstí. Dobrý. Teďko, když třeba peřina hraje roli.
No jasně, tak záleží, z jakého je materiálu, jak je tlustá. No, tak jasně, že těžká duchna vás umrtví, že jo? Přesně tak, přesně tak. No a matrace? Takový to zdravý spaní všude se teď prodává. No tak jako matrace by měla vyhovovat nějakým tím zdravotním jakoby požadavkům, ale zase je důležitý, jak je třeba měkká nebo jak je tvrdá, jo? Protože když je měkká, no ta matrace, tak se... No to by jako, že no to... víte, to je, no, tak spoustu věcí. Bolej záda změkký, že jo? No ale taky se vám nechce třeba vstávat změkký. Špatně se vstává změkký. Špatně se vstává. Co vůbec zmůže to feng shui v tom sexu? No, ty... Energie toho prostoru podporují dlouhodobě nějakou tu energii. To znamená, není to tam, že si převlíknete ty peřiny na jeden den a všechno se změní. Není, no to jsem si myslel. To znamená, musí to tam nějakou dobu v nějakým tom nastavení být a nechat to fungovat a ono se to postupně, ta energie začne. No ale začne co, jak vidět. Se to projeví? No již máte v tom v sexu zase strašně moc věcí. My třeba řešíme těhotenství, jo? Máte ženu, která třeba nemůže dlouhodobě otěhotnět, ano. Tak tam není primárem toho prostě sex jako takový, ale prostě je tam důležité otěhotnění. Ano. Máte ženy, které relativně snadno otěhotní, ale neudrží plod, to znamená, dochází tam k té předčasné interrupci a tak dál. Takže záleží... No, by věděl, že jde domů. Červenou papričku do polívky a je to ta? Je to ta? No. No ne, ale tak je tam něco, co jako je zvláštní, protože tak, jak to říkáte, tak mě to zase přijde tak jiný to feng shui než ty jiný různý metody, nebo je tam něco v rámci té pomoci tomu muži, že nemá chuť na sex, no tak já nevím, jestli ty lampičky by to zlepšily. No třeba barva těch lampiček, jo, když se třeba díváte na ty růžový, tak to je úplně jiná energie, než když třeba budou svítit modře. Když budou svítit modře, tak na ten sex moc chuť mi nebudete. No já na ně koukám taky nic zatím. No. Tady to bude celkově těžší. Jako. Tady to bude těžší. A je tam něco pro muže, jako nějaká nabídka taková speciální? To se nedá dělit pro muže a ženy. Tam řešíte ten vztah, ten pár, že tam jde o to, aby to fungovalo mezi tím. No, no, no. A tak jako co tam je vztahu, potřeba, jo? Aby to fungovalo, teda, nebo co tam je za problém, že jo? No to záleží, co jaký problém řešíte. Když jste unavený, tak je to potřeba nabudit to třeba ano, tu červenou barvu. No dobře, barvu, no, tak to máme, jo? Tu únavu, no. No, no a co můžete, jaký jiný problém ještě? No, můžete mít třeba problém, já nevím, s rychlostí v sexu. To znamená, no. Je potřeba oddálit. A to feng shui na to něco umí, jo? Ano, umí, ano. Jo, ono to jako umí nějak protáhnout. Jako? No, tak máte zaprvé, můžete to nastavit těmi barvami, protože když tam bude moc té červené, tak to bude moc rychle. Když tam bude moc červené. Jo, dejte nám to pryč, tady tu červenou. Když tam budete mít třeba jenom jeden polštář a ta žlutá barva, tak to bude klidnější, no, bude to pozvolnější. A pane, o kom mluvíte, o muži nebo o ženě? Je to u obou dvou, s tím mají větší problém muži. Teda, muži, no muži jako trošku. Čím to je, že muži s tímhle mají větší? No, protože muži jsou ze své podstaty tou yangovou, rychlou, agresivní energií a děkujeme, vlastně no. Jedno tam nechte. Jedno tam nechte. A to bylo slabý. Jste si to splejámali v ročním cyklu. No, tak to bychom možná mohli pro vás něco udělat. Jako. No a tak vy žijete šťastně asi. Spokojeně určitě. Co teď děláte s panevním dnem? Teď už nic. Ni? Ne, teď ne. Teď no, máte roztančený, jo. No, je to na vás, jo, vidět. Jo, to... Uchví, co jste tady všechno prožili.